přichází zlatý hřeb dnešního večera, a to vyhlášení prvního místa v soutěži Skautský Slavík. Na tomhle máme tady oválku. A první místo získává Immanuel Svojsík. Úžasné. Co? Jo. Prosím potles. A protože pan Immanuel Svojsík se nemůže dnešního slavnostního ceremoniálu zúčastnit, tak za něj cenu převezme jeho sličná přítelkyně Ingrid. Takže Immanuel mi tady nechal dvě obálky. A... jako jedna je pro případ, kdyby vyhrála, druhá, kdyby poražen. Tak přišli první. Děkuji všem divákům, co mi dali hlas. Vážně jsem to nečekal a doufám, že příští rok vyhrám zase. Ale to je asi to špatná. Okamžitě vyklidte tuto místnost, nebo zemře tahle žena. Jako vážně? Asi ano. Už by tady měl být. Čau! Ty nám máš dát Toracio, ne? Jo, Toracio tady je. Na co máš tu zbraň, prosím tě? Nevidíš? Se chci bránit, prosím. Ale v pohodě, mám to tady. Dívejte, to je, super. Je to plné. To je super, no. Ale moc pozdě. A teď už nám nikdy nedonese pozdě Ratio. Mezi které píšem, že nám ještě stačí plíce. Zahodí nás jak rekvizitu a zakážou i intimitu a rozstaví ji jako svíce a my budeme hlouběji než na dně lžíce, tak si za... Hej ty kameramade, toč to víc z dálky. Jo, jasně. Tančí, aspoň si zatančí. Když už jsme spolu, na kolotoči hlavou dolů zatančím, s tebou si zatančím. Když už jsme spolu, na kolotoči hlavou dolů, než promění nás v absurditu, vystřelí vstříc až k neurčitu a rozmáznou nás na krajíce, jak boxery, co se brali jim ruka. Ahoj Ignáci, co se děje? Nazdar Ivane, máme tu problém. Na předávání cen skautského slavíka se stala vražda. Co? Jakého skautského slavíka? Ignáci, nejsi ty zase opilý? Ne, s tím já už jsem přestal, mám na to léky. Akorát, že na tom skautském slavíkovi tak nějakého náhodného člověka tam zastřelil, jsem to četl na iDnes nebo tam někde. Sakra Ignáci, kolikrát už jsem ti říkal, že máš všechny důležité informace hledat na TNCZ. No jasně, jenomže na TNCZ je výpadek serveru, víš? Tak dobře, se jde do svého pingpongového stolu na Šrigrovce, ustrapit se blíž ke dveře, abych to měl blíž. Jo, počkej, tak zále si půjdu tam budu. Okay, já to už říct. Jdeme na místo činu.
Ignáci, svolej nějaké svědky. A kam? Vždyť na stanici nějaká šefová gay party nebo co? Co, a proč tam nejsme? Víte přece, jak se chováte na party. Tyjo, tak já nevím. Tak je pozvi třeba na místo činu. To budou dvě mouchy jednou ranou. Prohledání místa činu i výslech svědků. No, ale já se přímě domnívám, že se jim to moc nebude líbit. Komu? Těm mouchám? Ne, těm svědkům, bože. Tak jim třeba napiš, že přijede sám Ivan Trojan. To pomůže. To by šlo. A četl jsem na TNCZ, že přijde Ivan Trojan, můj oblíbený herec. Yeah! Vy jste ten Ivan Trojan? Ne, já jsem Ignác Ryba. Kde je ten Ivan Trojan? No, řekni nám to! Prozraď to, sakra! Kde vidí? Mluv, sakra! On už půjde. Uplněte se. To bych mu dal. My chceme Trojana. Ivan! Tohle je Ivan Trojan! No to je, to není Ivan Trojan. To je Ivan Trojan. Fuj, odneste tu mrtvolu. Teď se vás začnu ptát a vy mi budete odpovídat, jak vrah vypadal. První věc, které si všimněte jako první, barva očí. Neví někdo z vás? Udělej tam zelenou. Další věc, důležitá, jestli měl rovnátka. Neví někdo z vás? Každý moderní člověk má rovnátka, viděli to. Další věc, velikost uší. No také velké, jako větší uši. Jak moc velké? Jakože, takové větší uši, no, velké. Hodně velké. Hodně velké. Hodně ano? Velké. A chlupaté. Chlupaté. Velké uši, bolce. Velké uši, bolce. Viděl jsem si jenom letmo, ale ty uši za ním plály. No? Jako vlajka, když se je na bitvy. A co zbytek těla? Třeba velikost boty. No on se tady jenom myl. Velká, hodně velká. Hodně velká bota. Tak asi 45. Mám. Ano? Štíhlou postavu. Štíhlou postavu? A ještě někdo z vás něčeho všimlá? Hodně chlupatý. Chlupatý. To je asi všechno, víc nevíte. Ignáci portrét. Zde. Já myslím, že by to sedělo. Myslím si, že to je docela věrohodné. A máte všichni nějaké alibi? A co to jsou alibi? Alibi. Slovo odvozené od slova alibismus. V druhém pádě z alibi, ve třetím pádě bez alibi, ve čtvrtém pádě koho co alibi, pátý pád oslovujeme, voláme alibi, šestý pád o kom, o čem alibi, sedmý pád s kým, čím alibi. Chápete? Vy? Nemám alibi. Kde jste byl? Tady. A potom tam. A viděl vás u toho někdo? Ona? On? Já ne. Já ho neviděl. No tak on. A já. Pochybuju o důvěryhodnosti vašich alib. A vy? Máte nějaké alibi? Ano. Pište to, Ignáci. Kde jste byl? Tady a potom tam. A viděl vás u toho někdo? On. Já tady nebyl. No. Já jsem ho neviděl. Pak? Ivane, on napsal, že byl tady a pak tam. Ano. Slovo od slova. Váš alib je velmi důvěrodný. A vy? Byl jsem tady a pak tam. A viděl vás u toho někdo? On. Já ne. On a možná on. Váš alibi je taky velmi důvěrohodný. Zaznamenej si. Jak se jmenujete? Karel. Hlavní podezřelý Karel. A to nevezmete ani odisky prstů, nebo co? Ne, to se dělá v seriálech. A co se dělá tady? Nic, nemáme finance. I jsme museli jít pěšky.
Ne, v pohodě, to má smysl svést tady tenhle pán. A ještě mu stihneme vybrat na náměstí. Ta dnešní mládež! Ignáci! Ty jsi nevyřešil ty evropské dotace! To je pravda. A co ty nevyplacené složenky na tom stole? Počká, nespěchá, času dost. Jak nespěchá? Jak počká? Když Ignác řekne, že to je v pohodě, tak je to v pohodě. Oba stojíte na tenkém ledě. Já vás klidně můžu vyhodit. No jo, šéfe, ale nezapomínejte na tu noc v manžotě. Vaše zvratky jsem uklízel až do rána. To je v pohodě. Hlavní důvod, proč jsem sem přišel, je ten, že po celé České republice se pašují výrobky Rácia. My tím doma zateplujeme. No! Výrobky Rácio se pašují pod různými jmény. Horácio, Rádio, nebo také Lácio. Už budu muset jít, máme párty. Tady máte nějaké drobné. A Ignáci, můj syn se hlásí na Masarykovu univerzitu. Vyřiď to. Odeš to. Jsem tady správně na policejním oddělení. Dobrý den, ano, jsme správně na policejním oddělení. Já jsem byl poblíž v sálu, když se stala ta vražda. Ano, a já jsem točil dokument o dinosaurech a natočil jsem to, jak člověka, jak vycházel ze sálu. Můžeme ano. Se podívat? Jako to ukaz, pochopitelně. Ignáci, udělej s tím něco, já to neumím. Víte, na té kameře to nejde přehrát, ale mohl bych to zkusit přehrát na notebooku. Zatím se to načítá. Od té doby, co jsem to natočil, mě někdo furt... Holub! Ignáci, pojďte se podívat, dívejte, holub, holub! Holub! Ukažte, ukažte, vážně. Už uletěl. Jo, až taková formalita, my vás potřebujeme vyslechnout. Dobře. Počkat, tady se mi něco nesnal. Jste někdo jiný. Ano, herec, který tady měl hrát, je teď u moře, takže sehnali drahou náhradu. Ti dnešní fotbalisti už za nic nestojí. Tak, začneme, uděláme to rychle. Pašujete Rácio? Ne. A máte alibi na poslední... Ignáci, jak dlouho se pasuje Rácio? 16 let. Máte alibi na poslední 16 let? Ano. Tak to jste určitě nevinný, můžete jít. A ještě jedna věc, od té doby, co jsem natočil to video, mě nikdo pronásleduje. Babi, posaďte se u nás. Hodný šohaj si. Mé jméno je šéf inspektor Ivan Trojan. Jejda, to je jak ten z toho loupeže ve čtverci, co jde na ČT1. Neznáte ho? Já teď nevím, jak se jmenuje. Myslím, že je na I... jo, Ivan Trojan. A to je můj synovec ze čtvrtého kolene z matčiny strany. No, já bydlím tady kousek od tady kma, na Žilingrově ulici. A každé dopoledne, když usedám k obědu, tak vidím nějakého chlápka, jak pašuje Rácio. A pamatujete si jeho obličej, nebo oblečení, nebo postavu? Jo, ano, já vám ho klidně nakreslím. Jej, da má hlava děravá, tak tlustý není. Šohaju, zbuď se, už to mám hodně.
Zajímavé. No, zrovna teď usedám k obědu. Mohli bychom se tam podívat, možná tam budou. Aha. Tak to mám polední pauzu. Ale jestli teďka budete jíst, tak nám utečou. No jo, teda tak já budu jíst cestou. No já vás teda k nám dom zavedu. Ivánku, počkej na mě. Za mladá jsem běhala 100 za 8 minut. No, teď už mi nohy tolik neslouží. Podívejte, babi, tam stojí nějaký muž. Ten portrét je celkem autentický. Pane, myslím, že půjdete s námi. Pane, nesnažte se mařit policejní vyšetřování, jinak vás dám zatknout. Hele, tady je Kárka. Neodvezeme ho na kárce? My s mojíma 10 sourozencama jsme se do školy vozili na kárce každý den. Takže vaše jméno? Imrich Stavební. A co jste dělal na té ulici? Stál? A nepašoval jste náhodou rácio? Stál. Stále pašujete rácio? Stál. Přestaňte si s námi hrát. Pane, máte tady chybu. Stál. Tam má být měkké. Stál. Imrich a měkké? Ano. Stál. Imrich, to je jméno. Stál. Za mojich let se každý jmenoval buď to Marie nebo Josef. Stál. A jakže se jmenujete Stál. Vy? Josef. A víte vy, že pašovat rácio je nelegální? Prlinák, Albert a Nitré Špár máme právě akci. Vepřová eurošunka standardní jako 100 gramů, 13,90, slova 17%. Nescafe Gold, instantní káva 200 gramů, všechny vybrané druhy za 129,90, slova 45%. Gamelinos originál 10%, světlé výčepní pivo 1,5 litru, 1 litr rovná se 17,94, slova 29 korun. Slova 29%. Listerin, Cool Mint, ústní voda, 1 litr. MP3, šikovné zařízení. Aha, tak takhle pašují to rácio. Babičko, nechcete už jít domů? No tak ahoj. Not fitness meal chocolate. Aha. Jo, Ignáci, mohl bys dát nějaký inzerát do novin, jestli někdo nehledá toho Imricha Stavebního. Dneska do nám zabírá docela dost místa. Noviny mají pouze závěrce. Tam to dát nemůžeme. A to jsou jenom jedny noviny? V tomhle filmu jo, no. Ty vždycky máš nějakou výmluvu. A co s ním uděláme teda? Můžeš si ho vzít domů. Slyšel jsem, že tě opustila žena. O tom myslím, že by to byla dobrá náhrada za ní. Ten příběh je takový suchý. Potřebovalo to, by to nějaké osvěžení. Někoho nového, co tam přijde a zase odejde. Stanice Břeclav. Osobní vlak číslo 4523 linii S8 společnosti České dráhy se směrem Slovo. Pravidelný příjezd v 18 hodin 29 minut. Přijel k nástupišti 1A na kolej 9A. Stanice Břeclav. Osobní vlak číslo 4523 linii S8 společnosti České dráhy se směrem Slovo.
Circles that grow and they swallow people whole. After lives they say goodnight to wives they'll never know. And a mind full of questions and a teacher in my soul. And so it goes. Don't come closer or I'll have to go. Holding me like gravity are places that pull. Never there was someone to keep me at home, it would be you. Everyone I come across in cages they bought. They think of me and my wandering, but I'm never what they thought. Got my indignation, but I'm pure in all my thoughts. I'm I feel part of everywhere. Underneath my being is a road that disappears. Late at night I hear the trees, they're singing with the dead overhead. Dobrý den. Já jsem nějaký Ignác Ryba, ale všichni mi říkají kanár a mám tady něco vyšetřovat. Ne. Ty rozhodně nejsi, Ignác, ryba. Tak to promiňte. Já někdy zase odjum dál dělat se jinšího člověka. Třeba Miloše Zemana. Tak nasledanou. Hej, ty mě nedotáčuj, teď gruntuju. Nějaké drby o té babičce. No první drob je, že je to kluk. A druhý drob, že má 11 let. Ten třetí drob je, že nefandí kometě Brno. To snad ne. A proč mi to vlastně, babi, o sobě takhle říkáte? Já totiž nemám na nikoho jiného drbat. Já nikoho neznám. Polejte policii! Cože? Vy jste u policie. Babi, vy jste neslyšela ten výstřel? Výstřel? Výstřel mám jako vyzvánění k SMSce. A já bych to jinak neslyšela. Jejda! Dědek zase utekl z domova důchodců. No a pane, nemáte žížu? Tak něco bych si dal, ale nechci obtěžovat. To nevá. Děkuju. No, a nechcete se podívat na naše vězení? Babi, vy máte vězení? Ano. No, já jsem tam vězila svého manžela, než vyhladověl. Tak to je v pořádku. Tak pojďte. Tak tady to je. Pěkné, pěkné. Takovou nemáme ani na stanici. Ale rodinou se to asi nedá, že? Co to děláte? Babi, puste mě ven! Puste mě ven! Jsem tak mladý, mám před sebou obrovskou kariéru. A ta stará babka mě tady zavřela. Je Imrich u tebe v ní, vy jste tady taky? A co vy? Já jsem už já na hlad. To vám, že taky nemůžu narad, měl bych něco zakousnout. Rád si jo, ale to já nemám rád. Nutella! To snad ne. To mi taky jenom rád si. Já chci skončit jako tamten. Nemám jinou možnost. Ale to není tak špatné. Ale jak se odtud dostanu? Nemůžu tady přece strávit zbytek života. Musím přemýšlet.
Mám to. Mějte se tu báječně. Ahoj. A ahoj Ignáci. No, nazdar Ivane. Mám na tebe takovou prosbu. Potřeboval bych, abys mi objednal nějaké rácio. Nože dobrá. A jaký druh bych si chtěl? No já nevím, tak jednu bednu. Takové ty polité, tou bílou čokoládou, ty byly strašně moc dobré. Tyhle ty? Ty moc nechutnají. No co už. A víš co, dvě krabice. Tak teda dobře. Tak ti to teda objednám. Ale pamatuj si, že já jsem drahý. A sehnat to nebude jen tak jakože jednoduchý. Ale jsi přítel. Udělám ti cenu. 5 korun za gram. A pak ti to přepočtu na váhu té bedny. I s kartonem. Těm nejlepším věcem se člověk dopracuje až po dlouhé cestě. Načetlo. A počítá, tohle není ono. Ignáci, pojď se sem. Co je to? Ale počkat. Něco mě napadlo, Ignáci, nech mě přemýšlet. Co děláš, Ivo? Už to mám! Co když tenhle ten člověk stojí za celým pašováním rácia a svou smrt jenom imitoval? Ale Ivane, jaký bys měl motiv? Vždyť motiv je to úplně základní. No čau, tady Josef. Konečně nám to vyšlo. Ivanovi Trojanovi zachutnalo rácio. Tak to je výborné. Můžu si to odškrknout na seznamu. Takže jsem svou úlohu hrát babičku splnil dobře. Nám tedy ten plán vyšel. Zinscenovat moji smrt a rozjet vyšetřování, kde díky tvojí pomoci ochutná Ivan Trojan rácio a zachutná mu. Už vidím ten titulek v zítřejších podplacených novinách. Ivan Trojan exkluzivně. Mám rád rácio. A to by nám mělo podle výpočtu zvednout tržby asi o 0%. Tak nám to teda vyšlo. Synu. Zatýkáme. A to jako za co, já jsem neudělal nic nelegálního. Daňové uniky. Urážka úředníka a bylo toho mnohem víc. Dobře. Tak. Máte právo nevýpovídat. Ale když nám to řekněte, tak... Mám dost peněz. Já si koupím aukci, já se vykoupím. Nasedněte. Máte právo nevypovídat, ale když vám řeknete, koupím vám pivo.
Ignáci, jedeme. Netočte to. Ne, ne, já to tam neměl dělat. Můžu si zavolat. Bohužel, až dorazíme na stanici. Ale nevím, že to mi všechny dveří. Nebuď tak měkký. Zrovna jsem dostal odměny za dobití. Je tady Wi-Fi. Už ten hrát Clash of Clans. Já musím napsat status, že jsem byl zatčen. Ale já musím hrát Clash of Clans. Tak už můžete. Počkej, nová zpráva. Cože? Co? Co to je za špejdy od ťamanců? Za ním! Ignáci, udělej si s ním něco. A spravedlnost vždycky hořtice. Poslouchejte, co se budeme natáčet. Máme natočené, jak Lukáš Gajda přijde, jak tady zapojí kameru do notebooku, který jsem mimochodem donesl. Co tady sedí a hraje na kytaru, kterou jsem taky donesl. Jo, ale... A to je vlastně, jak se tam dostane ta babička na tu scénu. Je to kurva 3 hodiny. Co děláš, Ivo? To bylo dvě mouchy jednou ranou. Výslech místa činu.